Dobrou sobotu, milá sborová rodino. Rád bych vás přivítal zde v Praze na Smíchově v naší modlitebně. Na úvod budeme zpívat společnou píseň číslo 184. Těším se na ten čas. Ještě jednou mi dovolte vás všechny zde v sále přivítat na dnešní bohoslužbě. Také chci přivítat všechny, co sedí u svých obrazovek a jsou zde s námi prostřednictvím internetu. Dnes bude kázat z Božího slova bratr Marek Škrla a tím ho také spolu s manželkou zde vítáme. Příští sobotu 7.8. bude kázáním sloužit bratr Josef Bajus. Páteční smíchovské foaje bude probíhat vždy po dohodě dle zájmu. Více informací naleznete na webových stránkách nebo u bratra Jendy Kubíka. Tuto neděli 1.8. začíná biblický týden s bratrem Oldřichem Svobodou v dlouhém už dírce nad Doubravou. A nyní bych chtěl poprosit staršího sboru, máme tu přednost přát k jubileu.
Tím jubilantem je bratr Jeňa Hušek. On je ještě v očekávání, ale půjdem za ním. Milý bratře Jeňo, já bych ti chtěl popřát k tvým budoucím narozeninám, které jsou až tedy zítra. A můžeš říct číslo? Můžeš, víš, jo? No, já bych to musel počítat, jako. 84. 84 let, 37 ročník. Já bych ti chtěl přečíst text, který je zapsán u Daniele proroka. A je to text, který je na začátku jeho 12. kapitoly. A tam je napsáno. V oné době povstane Mikael, velký ochránce, a bude stát při synech svého lidu. Bude to doba soužení, jaké nebylo od vzniku národa až do této doby. V oné době bude vyprošen tvůj lid, každý, kdo je zapsán v knize. Mnozí z těch, kteří spí v prachu země, procitnou, jedni k životu věčnému a druzí k pohaně věčné a hrůze. Prozíraví budou zářit jako záře oblohy a ti, kteří mnohým dopomáhají k spravedlnosti, jako hvězdy na věky a navždy. To je takový text, který my vždycky vykládáme v souvislosti s tím, jak učíme, jak chápeme. Ale já jsem si uvědomil, že vlastně to, co nás vede k Pánu Bohu a tím také ke spravedlnosti, je také hudba a zpěv. A v této době, kdy dnes tedy naše sborová modlitevna není úplně prázdná, ale je to čas takových prázdných kostelů, tak to, co nejvíc chybí, aspoň tedy mně, je živý zpěv. I když jako shromáždění zpíváme, tak jako sbor smíchovského sboru nespívá. Je tady hudba, můžeme zpívat, ale přece tady něco výrazného chybí. A já si myslím, že právě hudbou a zpěvem, kromě vděčnosti, vyjadřujeme taky radost a vděčnost i odhodlání následovat Pána Boha v té spravedlnosti, kterou od něj dostáváme. A ty jsi jedním z těch, kteří tuhle tu stránku našeho sboru opečovávají už dlouhá léta. Já nevím, jestli v nebi budou elektrotechničtí nebo stavební inženýři, ale zpěváci a hudebníci tam budou. Tak se těším na to, že se snad, jak Pán dá, v tom jeho nebeském království sejdeme. A také se těším a přeju ti, aby Pán Bůh ti žehnal v tom životě na této zemi. A tě Pán Bůh provází, všechno nejlepší. Děkuji. Bratře Jendo, já ti chci za sbor popřát, hlavně Boží vedení. A jak už zaznělo, vážíme si tvý služby pro náš sbor, je velmi důležitá a přejeme ti mnoho dalších let, kdy nám budeš moct tímhletím způsobem sloužit. A tady za sbor jedna maličkost. Děkuju. Taky ti popřeju pravici. Děkuju. Prosím, mysleme také na všechny ty, kteří prožívají různé starosti a nemilé životní situace. Mysleme na ně na modlitbách. Nyní pojďme k Boží oslavě zpívat píseň číslo 112 V náruči Ježíšově. A následně se stišíme k modlitbě s bratrem Kohutem. Thank you.
Hospodine, stvořiteli nebe i země, v Pánu Ježíši Kristu náš milující, laskavý nebeský Otče, skláníme se před tebou a voláme z hlouby své bídy a hříšnosti k tobě jako k jedinému zdroji pomoci a ochrany a záchrany pro nás. Prosíme pokorně, aby si nám žehnal dnes svým slovem, aby si probudil v nás znovu touhu být ti blízko, na každý den žít v náručí tvého milého syna a žít tak, jak ty si to přeješ. Jsme bídní a hříšní a mnohdy to nedokážeme a bez tvé pomoci už vůbec. A tak tě prosíme, žehnej nám, odpusť nám, či jsme tě zarmutili, a přijmi naše poděkování ve jménu Pana Ježíše Krista. Amen. Nyní přichází chvíle, kdy máme možnost naši vděčnost také projevit ve sbírce. Sbírka je určená pro misii a také pro potřeby tohoto sboru. Děkuji vám za vaše dary. A já už vidím děti, které jsou na cestě sem do prvních lavic. Tak děti, pojďte sem dopředu. Já už jsem se bál, že vás tady nemáme. Nebyli jste v sále vidět. A bratr Škrla Marek si pro vás připravil příběh. Tak, milé děti a milí dospělí zde v sále, já mám přednost vidět lidi bez roušek. To je úžasný, jste skvělí, báječní a mám za úkol pro vás vyprávět příběh. Chtěl bych mít upozornění pro všechny dospělé, příběh nemá žádné naučení a není moudrý, takže v tom nic nehledejte. Je to příběh z mého života, který se stál, když jsem byl zhruba tak malý, jako jste vy. No, o něco malinko větší. Já jsem vyrůstal na vesnici a měl jsem tam kamarády a my jsme s těmi kamarády dělali spoustu zajímavých věcí. A mezi jiným jsme se věnovali aplikovanému výzkumu. To se dovíte později ve škole, co to je. To prostě zkoumáte, jak vypadá svět kolem vás. Jeden z těch našich výzkumných úkolů bylo, jestli lze rozdělat oheň ve stodole. Tento úkol jsme pojali velmi vážně, takže jsme si sehnali. Co jsme si museli, děti, sehnat, když jsme chtěli rozdělat oheň? Co potřebujete? Sirky. Zapalovače nebyly tehdy. Takže jsme sehnali sirky, ty jsme si půjčili u mého pradědečka, on si toho nevšiml, s tím, že mu je zase vrátíme, a tak jsme šli do té stodoly zkoušet rozdělat oheň. Víte, proč jsme šli do stodoly?
Jednak tam nefoukal vítr, děkuji za zkušenosti, je vidět, že jsme nebyli sami v tomto výzkumu. A potom druhá věc, ještě někdo objeví, proč jsme šli do stodoly? Přesně, opět zkušený člověk, protože na dvůr se bedlivě dívala babička a kdyby viděla, že máme sirky, tak bych dostal výprask. Tehdy ještě nebyla Evropská unie, takže to bylo možné. A takže my jsme s tím mojím kamarádem Pepíkem šli do stodoly a měli jsme jeden problém, protože babička říkala, ať vás ani nenapadne sahat na sirky. Posloucháte babičky a dědečky a rodiče? My jsme je poslouchali úplně na slovo, ale tady jsme, protože byl výzkumný úkol, se rozhodli, že uděláme výjimku. A tak jsme si vzali ty sirky a tak jsme přišli do té stodoly, tam jsme si dali, tam všude okolo bylo dost materiálu, sena, tak jsme si udělali jako hromádku a co s těmi sirkami začnete dělat, abyste rozdělali oheň? Škrtat. Takže jsme vzali první, bylo jich tam asi 5, 6, víc ne, škrtli jsme a ta sirka se nerozsvítila. Prostě byla nějaká divná. Pak jsme škrtli druhou, ta se taky nerozsvítila, ta se nám zase zlomila úplně u té hlavičky. A když už byla poslední, jsme se střídali s tím kamarádem. Když byla ta poslední, tak už se nám chvěly ruce a když jsme tou sirkou škrtli, tak ona skutečně na chvilku se na ní objevil plamínek. A protože to byla sýrka tehdy socialistická, tak měla výrobní vadu. Prostě vzplála, rychle zhasla. Takže my jsme nedokázali otestovat, jak nám ten ohýnek bude hořet. A to ale nebyl konec toho příběhu. No a tak jsme to odložili všechno, vrátil jsem prázdnou krabičku pradědečkovi a říkali jsme si, že to v podstatě dobře dopadlo, protože na nás nikdo nepřišel. Jenže moje babička chodila oholi velmi špatně. Musela se opírat o hůl. A my jsme zapomněli v té stodole po sobě co? Uklidit, a ještě se tomu říká v detektivkách, zahladit stopy. Takže po nás tam zůstaly olámané sirky, hromádka sena a na tom pěkně narovnané třísky. A můj pradědeček to zjistil a zachoval se podivně. On to řekl mojí babičce. A to byste nevěděli, jaké zdravotní působení mělo naše rozdělávání ohně na schopnost naší babičky se pohybovat. Ona bez hole, bez jakékoliv opory, nás oba dva na tom dvoře dohnala a tu hůl použila úplně k něčemu jinému než k opoře. Víte, co s tou holí udělala? Ne? A to je právě to, že ta stará doba byla jiná. Ona nám tou holí oběma dala na zadek. A při té výplatě nám vysvětlovala, abyste si zapamatovali, že nikdy se nemá rozdělávat oheň ve stodole. Od té doby jsem si to zapamatoval a rozdělával jsem oheň už jenom tam, kde se má a může. A kromě toho se nám povedlo na jeden den vyléčit naši babičku, která se po zbytek dne skoro o tu hůl nemusela opírat. Takže ten příběh vlastně docela dobře dopadl. Výhoda byla v tom, že můj kamarád Pepa dostal od mojí babičky, ta to pověděla u nich doma, takže dostal od svojí maminky a když se moje maminka vrátil a moje babička jí to pověděla, tak jsem ještě já dostal od svojí maminky, což mi teda připadalo nefér, protože se má dostat jenom jednou, ne? Takže, milé děti, já vám dobře radím, příběh nemá naučení, ale nedělejte oheň ve stodole. Neskončí to většinou dobře, minimálně výpraskem. A naštěstí dědeček ty sirky měl poškozený, takže se nic nestalo. Takže dopadlo to dobře? Dopadlo to úplně výborně. Takže přeji vám hezký zbytek soboty, no a potom mám ještě jeden příběh pro dospělé. Coffee.
Prosím, povstaňte ke čtení z Božího slova a následně se trvejte k tiché modlitbě. Budu číst Evangelie Lukáše, 13. kapitoly, 1. až 5. verš. Právě tehdy k němu přišli někteří se zprávou o Galilejcích, jejíž krev smísil Pilát z krví jejich obětí. On jim na to řekl, myslíte, že tito Galilejci byli větší hříšníci než ti ostatní, že to museli vytrpět? Ne, pravím vám, ale budete-li činit pokání, všichni podobně zahynete. Nebo myslíte, že o nich 18, na které padla věž v Siloé a zabila je, byli větší viníci než ostatní obyvatelé Jeruzaléma? Ne, pravím vám, ale nebudete-li činit pokání, všichni právě tak zahynete. Vážené a milé shromáždění lidí Pánu Bohu nesmírně milých a vzácných. A pokud bych měl říci, co bych si přál, abyste si odnesli z toho dnešního dne, tak bych asi chtěl podtrhnout tuto větu. Je to určité východisko pro všechno to další, co možná budeme, o čem budeme přemýšlet nebo rozjímat, chcete-li. Na nebesích je Stvořitel a jeho vztah k této naší lidské, velmi zajímavé civilizaci je už několik tisíciletí stále stejný. Každého z vás, jak tu sedíte, každého z těch lidí, kteří to sledují možná přes internet, i z těch lidí, kteří se s tím vůbec nezabývají, má ten Hospodin v nesmírné úctě a lásce. Ta úcta a láska šla tak daleko, že svému synovi dal úkol a ten úkol byl velmi nelehký. Jeho syn zemřel. Připomínáme si to každoročně, vzpomínáme na tu událost, ale možná, že to nikdy neuvědomujeme. Takže jste všichni Bohu nesmírně vzácní a milí. A to je konstanta. Nic s ní neuděláte. Nemáte žádnou šanci to změnit. Na to jsme příliš malí. A máme příliš malou moc. Jestliže my žijeme s tím, že jsme schopni hýbat Bohem, je to divné. Tak si myslím, že dobrá zpráva pro lidstvo, že my nejsme schopni pohnout Bohem ani o milimetr. Bůh je stabilní, Bůh zůstává tak, jak je, tak, jak věci dal. A my lidé se s tím musíme nějakým způsobem vypořádat. Já bych chtěl poděkovat dětem za jejich krásný vstup. Jeden mladý muž tady, ne všichni jste to možná slyšeli, ten příběh uzavřel, nebyl spokojený s mým koncem. On řekl, že pokud jemu se nepodaří rozdělat oheň, tak to prostě zkusí ještě jednou. A důležitá věta. Možná, že zjistíte, že jak velice je to propojeno s tím, co budu hovořit. Když jsem napsal ten nadpis toho naší společné úvahy, tak jsem si tak v duchu říkal, jestli to není příliš drsné, jestli to nemám nějak zjemnit, ale na straně druhé si říkám, proč zjemňovat něco, co najdete napsáno v písmu. Ježíš říká, bez pokání zahynete. Žádná velká komplikovanost. Když tuto věc nebudete dělat, váš život nemá žádnou budoucnost. A tak mi dovolte ještě, než se začteme do toho textu, znovu už jsme ho tady slyšeli, vám položit jednu otázku. Prosím vás,
Jaká je podle vás pravděpodobnost v procentech, že existuje Bůh? Statistika. Bavíte se svým přítelem ateistou, zkoušíte se domluvit. Na jaké pravděpodobnosti, že Bůh existuje, se domluvíte? Můj tatínek říkal, že je dobré a čestné pracovat s číslem 50%. 50% pravděpodobnost, že existuje, 50%, že neexistuje. Teď někteří z vás i pod rouškami si říkají, to snad nemyslíš vážně. Ty jsi zapomněl, že jsi v kostele adventistů. Snad 99, něco takového by se nám líbilo. Já dořeknu to, co mi ten můj táta kdysi dávno řekl. Vše nad těch 50% je víra. A stačí vám 0,01% té víry a překlopí se to. Jako kluk jsem sledoval, když pracoval na laboratorních vahách. To byly ještě takové ty staré misky a vážilo to velmi přesně. Bylo to v takové skleněné boudičce. Já jsem si je nechal na památku po tátovi. Mám je vystavené a pamatuju si, jak mi ukazoval, to perfektně vyvážil a říká, teď ti ukážu, jak málo stačí. Prohlábl si vlasy, mezi námi byl rozdíl, on měl husté vlasy, krásné, já je nemám. Vzal ten jeden vlas a položil ho, otevřel ty dvířka, položil na tu misku vah. A tam byla taková stupnice osvětlená a najednou bylo vidět, jak se to vychýlilo. Není problém uznat s mým přítelem ateistou, že co se týče pohledu na svět, jsme si naprosto kvit vyrovnání. 50 na 50. A já nemám problém pracovat s tím, co je nad tím, a jmenuje se to víra. Možná je to někdy ten vlásek, co mi zbývá, co dám na tu misku vah a nakloní mi to na tu myšlenku, že tam nahoře Hospodin je a existuje. A pro mě osobně je ta myšlenka nesmírně důležitá v životě. Já se přiznám, že čím víc jde čas, tím více je to pro mě důležité. Vedeme zápas o to, zda uvěříme, že Ježíš Kristus je jenom něco víc než nějaká postava z náboženské historie. Že Ježíš Kristus je pro mě osobně učitel. A to ten nejvyšší, největší, nejlepší, někdo, koho já respektuji. Když si čtu něco, co on říká, tak nad tím rozjímám. Není to pohádka, kterou si čtu po 1005. a říkám si, jak ten papoušek v tom vtipu na lodi, která se potom potopila, to všechno znám. Už jsem to slyšel, tak není důvod nad tím přemýšlet. Jestliže ten můj vlásek víry, ta drobnost, převáží tu váhu, tu misku, a já přijmu, že Ježíš Kristus říká něco, co je pro mě důležité, pak Lukášovo evangelium 13. kapitola pro mě zní trošku jinak. Právě tehdy k němu přišli někteří se zprávou Galilejcích, jejíž krev smísil Pilát z krví jejich obětí. A on, Ježíš, jim na to řekl. Myslíte si, že tito Galilejci byli větší hříšníci než ti ostatní, že to museli vytrpět? Ne, pravím vám, ale nebudete-li činit pokání, všichni podobně zahynete. Nebo si myslíte, že těch 18, na které padla věž Siloé a zabila je, byli větší viníci než ostatní obyvatelé Jeruzaléma? Ne, pravím vám, ale nebudete-li činit pokání, všichni právě tak zahynete. Dva velmi podobné příběhy. A dvě naprosto stejná naučení. Já nejsem teolog. Nejsem člověk, který v tomto oboru je vysoce vzdělán. Jsem laik, který si čte text. A s tím textem nějak musím v hlavě naložit. Přečtu si, co o tom píší lidé, kteří se v tom vyznají, ale to se mě nesmívá potom, nebo nesnímá tu otázku, co s tím uděláš ve svém životě. Tady někdo, autor, říká, nebudeš-li něco dělat? Ano, je to tam v množném čísle, můžu to přenést na všechny. Ale já tady dneska stojím jako člověk. A já mám s vámi se sdílet o tom, jakým způsobem to prožívám já. Jak já jsem naložil anebo nakládám s tímto textem.
Já nemám právo vám vnucovat svoje vývody a závěry. Já je můžu před vás pouze předložit. Celá desetiletí jsem tento text četl tak, jak jsem se ho naučil číst, s takovým tím, s tou myšlenkou papouška. Všechno znám. Není třeba se s tím zabývat. A pak najednou jdete jižní Moravou, nalevo domy se střechou, napravo domy bez střechy, dokonce některé bez obvodových zdí. A pak si ten text čte znovu a ten Ježíš klade otázku. Myslíte si, že ti lidé nalevo jsou lepší než ti lidé napravo, když jim to střechu vzalo a tam těm nevzalo? A najednou jsem si položil otázku a říkám si, proč Ježíš dvakrát opakuje příběh a proč dvakrát tam říká stejné naučení? Není to náhodou důležité? Pak jsem si položil ještě jednu otázku. Zabýval ses někdy zamyšlením nad tím, co vlastně ti chtěl říct do tvého života? Mám tam jeden problém. Co je to slovo pokání? Pokud se nevyrovnám s tím slovem, tak potom ten další text nemá kam moc zapadnout. Záleží na výkladu slova pokání. Slovo výklad znamená, že někdy se pokusím ten text malinko otupit. On se mi nelíbí, protože on je napsán poměrně tvrdě. Nebudete-li činit, zahynete. Tam není nějaká velká variabilita. Nebudete-li, stane se toto. Dvoustavová logika. To jsou texty, se kterými moje hlava má problém. A tak si říkám, když dobře vyložím slovo pokání, dobře se vypořádám i s textem. A je po potížích. Naše děti kdysi před mnoha lety chtěli psa. A tak jsme, že jsme bydleli tehdy na vesnici, na Slezsku, tak jsme jim psa koupili, nebo spíš nám ho kamarádka téměř s radostí darovala, bylo to štěně německého ovčáka. A tento pes byl mistrem v pokání tak, jak já jsem mu celoživotně rozuměl. Pro mě slovo pokání znamenalo skoro podpálit stodolu a pokání bylo, babičko, já už to nikdy neudělám, což znamená co v překladu. Přesně to, co říkal ten mladý muž. Zkusím to znovu. Nevyšlo to teď, třeba to vyjde příště. Prostě jednou tu stodolu podpálím. A ten náš pes, když něco provedl, tak aniž byste ho k tomu vyzvali, tak si lehnul, němečtí ovčáci máš taky vemlouvavý obličej, tak si položil tlapku na oči a vy jste neměli šanci na něj zvednout vůbec hlas. Že si říkali, jemu je to opravdu líto. Když vám něco roztrál, zničil, položil tlapku na oči, je mi to líto, moc mě to mrzí. Doufám, že příště budete mít lepší deku někde, abych ji mohl znovu roztrat. Jestli je slovo pokání to, v čem byl mistr náš pes, to, jak jsem to chápal celý život, pak je problém vyřešen. Je to jakýsi náboženský úkon, kdy já něco provedu svým milým, těm nejvzácnějším dětem, vám v církvi nebo svojí ženě. No a zastavím se na pumpě, koupím květiny, otřepu to, protože to bývá taky splihlý, dám to svojí milé do rukou a řeknu, víš, je mi to hrozně líto. Moc je mi to líto. Ještě si dám tu tlapku na oči, aby bylo vidět, jak je mi to líto. Je to obsah slova pokání? Samozřejmě můžete jít do slovníku a všichni víte, že slovo pokání, změna směru cesty, obrátit se, jinak to dělat, od toho zlého se obrátit k Hospodinu, všechno máme v hlavách načteno. Sedáváme tu přes 50 sobot ročně většinou. Něco to v nás zanechá. Ale já se ptám sám za sebe. Je to slovo pokání to, co mi chce můj učitel říct? Jestli je to můj učitel? Rozumíte, to můžete vyřešit na několika úrovních. Já můžu Ježíše nechat tam, kde je, kde často v mém životě byl, to znamená, v sobotu si poslechnu kázání a v týdnu už je to takový jenom doporučující hlas. A nebo můžu Ježíše Krista, Pána, pustit do svého života.
a zeptat se ho, jestli já potřebuji pokání. A co to vlastně je? Jestli to uměl náš pes, pak je to úkon, nějaký náboženský úkon, který tady uděláme. Omluvíme se vzájemně. Bratře, asi jsem v telefonu na tebe byl příliš nepříjemný. Promiň mi to. Já se vás ptám, změnilo to něco v mé hlavě? Proč jsem to dělal? Nechtěl jsem mít jen klid? Nestalo se pokání v mém životě cestou k mému klidu? A dělám to jenom proto, aby mi ti druzí už dali svatý pokoj? Protože babičina hůl byla příliš rázný prostředek, tak jsem si tam kleknul i na kolínka, babičko, odpust mi to. Ale pokud se najde příležitost, tak tu stodolu klidně podpálím znovu. Ty texty pokračují dál. A nikdy jsem je nečetl v souvislosti. Vždycky si to tam odseknu, protože tak, jak to má ta moje Bible členěno, tak se mi to nějak zdá za dobré. A ten text, co následuje, jsem zařadil někam jinam. Říkal jsem si, to spolu vůbec nesouvisí. Myslím vás, nevím, jestli to spolu úplně přesně souvisí, ale je fakt, že ten Kristus té řeči pokračuje a tak to berte jako můj vnitřní výklad. Je to 13. kapitola Lukášova evangelia od 6. do 9. verše. Potom jim pověděl toto podobenství. Jeden člověk měl na své vinici fíkovník. Přišel si jednoho dne pro jeho ovoce, ale nic na něm nenalezl. Řekl vinaři, hle, už po 3 léta přicházím pro ovoce z tohoto fíkovníku a nic nenalézám. Vytni jej. Proč má kazit i tuto zem? On mu odpověděl, pane, ponech ho prosím ještě tento rok, až jej okopám a pohnojím. Snad příště ponese ovoce a jestliže ne, dáš ho porazit. Jednoduchý známý příběh, tam nic nenajdete. To jsem si já myslel. Pak jsem si říkal, Ježíš hovoří o pokání jako o něčem, co je podmínka, abychom nezahynuli. Proč pokračuje takovýmto příběhem? Že by náhoda? Co potřeboval udělat fíkovník? Je to podobenství. Neočekával pán od svého fíkovníku pokání? Ale co ten fíkovník měl omluvit? Je, pane, promiň, já jsem 3 roky nenesl ovoce, moc mi to mrzí. Jak jsem to dělal 3 roky, tak to budu dělat další. Nikdy jsem tomu příběhu nerozuměl, protože žijeme tady na tomto místě. Zem není vzácná, máte ji všude kolem plno. A byli jsme v Chorvatsku a tam na takové náhorní planině byly fíkovníky. A každý kolem sebe měl ohrádku z kamení a všude bylo kamení. A zem byla velmi vzácná. Každý ten strom okupoval kus té země. A když nenese ovoce, co s tou zemí on dělá? Přesně to, co říká ten pán. A ti nekazí. Nemá smysl, aby tu existoval. A najednou se vám začne rozkrývat Ježíšova tvrdá řeč. Nebudete-li činit pokání, nemá smysl, abyste tady tu zem kazili. Říká fíkovníku, ne vám samozřejmě. Myslím vás, abych byl dobře pochopen. A víte, co tam se stalo? Kdo tam orokduje za fíkovník? Do toho najednou vstupuje vinař. Člověk, který na té vinici pracuje. Říká, pane, já mám prosbu, nech ten fíkovník ještě chvilku. Co ta věta znamenala? Já to čtu jako pohádku vždycky, ty biblické příběhy. Ale co to znamenalo, nech ten fíkovník ještě 1 rok? Můžete mi to říct? Ano, my to přenesem okamžitě, jako je to podobenství, tak do toho duchovního světa. A prosím vás, teď vypněte podobenství a nechte to, že to je skutečný příběh. Co to znamenalo pro toho vinaře? Jinak sestra řekla slovo milost, velmi správně. A co to znamenalo pro toho vinaře? Dřinu, dřinu a dřinu. Okopat, pohnojit, vodu nosit, starat se a pořád a dokola. Kolem něčeho, co už jeho pán chtěl vytnout. Kdyby ten vinař byl normální člověk dnešních dnů, který koncepčně zaměřen na výnos a na úspěch, co by udělal?
nenese to vytnuto. Ne třetí rok existence fíkovníku, už druhý možná. Tam je spor mezi pánem a vinařem. A vinař přichází a říká, pane, dejme tomu stromu šanci na pokání, na změnu stavu, na obrácení v jeho životě. Jaká věna tam zní od toho pána? No úplně stejná jako předtím. Nebude-li ten strom činit pokání, vytnu ho. Nebude žít. Zahyne. Já nejsem příliš složitý člověk, takže já si musím věci namalovat, pospojovat, abych vůbec z toho něco ve své hlavě dostal, nějaký smysluplný závěr. A najednou jsem si uvědomil, že ten strom je možná mým příběhem. Někdo se mě ptá, můj mistr a pán se mě ptá, co tvůj příběh, drahý příteli? Neseš nějaké ovoce, má tvůj život smysl pro ty druhé? Děláš někdy pokání? Nebo chceš mít jenom od všeho klid a pokoj? Chceš se všemi žít v jakémsi smíru věcí, kdy tě ty lidi nevyrušují, ale přijít a postavit se a říct, mám problém, vážení, s vámi, s tebou, pojďme to vyřešit, protože jinak nám hrozí smrtelné nebezpečí, tak jak to říká mistr a pán, do toho se mi nechce. Protože pokání, pokud je cokoliv jiného, než smutek našeho psa nad roztrhanou dekou, tak je problém. Protože do pokání musíte investovat sebe, ku svého umu, ku své snahy. Musíte něco obětovat jako ten vinař, musíte něco okopat, protože nás někdy okopáváme bližní, pardon, to tam nepatří. Někdy musíte věcem dát čas, někdy musíte se zatnout, někdy musíte zkusit věci po 56. A tam jsem si říkal, tam ten příběh končí, tam už to ten mistr a pán uzavírá celé. A pak jsem se začetl do pokračování, 13. kapitola, další text. Patří to k tomu? Já mám tady svého učitele nového zákona, tak já bych se mohl tam obrátit a zeptat se, jestli patří ten další text k tomu předešlému. Představte si, já bych musel ukončit kázání, kdyby mi řekl, že ne. Takže on mi to odpustí, když ty texty spojím. Ježíš sedí v synagoze, učí v sobotu a byla tam jedna žena, která byla stižena nemocí. Už 18 let. Byla úplně sehnutá a nemohla se vůbec napřímit. Když Ježíš spatřil, zavolal ji a řekl, ženo, jsi zproštěna své nemoci. A vložil na ní ruce a ona se ihned zpřímila a velebila Boha. Však představený synagogy pobouřen tím, že Ježíš uzdravuje v sobotu, řekl, zástupuje 6 dní, kdy se má pracovat a v těch tedy přicházejte, abyste byli uzdravováni a ne v den sobotní. Přátelé, tady můj mozek adventisty vypíná, protože slovo sobota mi říká, že ten příběh je o čem? O sobotě. To je prostě řešení, tam mám hledat všechno, co potřebuji vidět o sobotě. Ano, určitě, je tam spoustu zajímavých myšlenek. Ale Ježíš ten příběh posouvá dál a říká, pokrytci, neodvazuje každý z vás sobotu vola nebo osla od žlabu a nevede ho napájet. A teď si má zvěta. A tato žena, dcera Abrahamova, kterou držel Satan spoutano 18 let, neměla být vysvobozena z těchto pout v den sobotní? Příběh říká, je tu někdo, kdo 18 let žije ve velmi nekomfortní zóně. Je tu někdo, kdo 18 let vidí svět pouze jako úplně sehnutý člověk. Když se chcete na někoho podívat, musíte zvedat hlavu, všechno vás bolí. Pokud jste někdy zažili úpornou bolest zad, pak si přečtěte tento příběh znovu. A Ježíš vidí tu ženu a říká si, tato žena by potřebovala pokání, změnu stavu, prostě něco úplně nového. Něco jiného, než zažívala doposud. A tak přišel za tou ženou a říká, má drahá, ty potřebuješ pokání. Ty se sebou musíš něco udělat. Ty se musíš narovnat
Ty nemůžeš pořád žít takhle shrbená. Cítíte ten blábol? Jak se máte narovnat, když nemůžete? 18 let žijete jenom pro tuto myšlenku možná, nebo jste si zvykli. Vy se nemůžete sami narovnat. Když jste fíkovník, vy se nemůžete sami okopat, pohnojit a zalít. Když skutečně něco vážného provedete v životě, co je problém, většinou to nedokážete sami napravit. Když někomu ublížíte, nestačí vybrat bankovní konto a dát mu 100 korun nebo milion podle toho, čím disponujete, a říct, zapomeň na to. Je to srovnáno. Víte, já jsem si uvědomil po mnoha letech svého náboženského života, že pokání není náboženský úkon. Pokání je dokonce něco, co je za hranicí mých možností. Je to něco, co pokud se neděje ve mně a nebude dít pořád, tak je problém. A Ježíš říká, jestli chcete nést ovoce, jestli chcete něco změnit, potřebujete k tomu zásah z hůry. A ta žena ten zásah z hůry dostala. A je tam jeden zajímavý, taková zajímavá poznámka. Víte, co se stalo, když se napřímila? Co se stalo? Ona velebila Boha. A tak najednou se mi začíná slovo pokání, jak si rozšířovat. A zjistíte, ano, to není čin pravděpodobně. On to čin je, ale nebude to jenom jeden. Neumíme to kvantifikovat, neumíme to popsat přesně. Najednou nám do toho vstupuje Ježíš, vstupuje nám do toho vinař a zjistíte, že v tom nejsme sami. Propojení Ježíšových slov s celým tím textem je možná trošku neumělé, já se za to omlouvám, ale tak to na mě zapůsobilo. Pokání je něco, co je podmínkou toho, abych mohl žít. Pokání je něco, co nedokážu udělat sám. Pokání je něco, co mám dělat stále. Stále to jakoby opakovat. Je to, jako když jedete lodí. Musíte stále rovnat ten směr. Nestačí na kormidlo dát nějakou páčku, máte na vodě dostatek místa. Ne, ta loď se podle proudu a podle foukání větru začne stáčet kamkoliv. Stále musíte korigovat směr. A když se na lodi otočíte a podíváte se za sebe, tak není za vámi nikdy rovná brázda, pokud máte teda menší loď, která nedrží lépe směr. Vždycky je to klikatice. Ale jestli se chcete dostat tam, kam máte namířeno, musíte korigovat směr. A jestliže by se vám ta loď otočila, musíte ho možná změnit o 180 stupňů, tak, abyste znovu viděli na svůj cíl. Problém se slovem pokání v mém životě už udělala babička. Ta stejná babička, která mě proháněla holí po dvoře. Vždycky, když jsem šel jíst, tak mi řekla co? Běž si umýt ruce. A ona říkala a ústa, ona používala jihomoravské slovo, trošku jiné, prostě běž si umýt ruce a hubu a pak přijď k jídlu. Nádherná věta. Tady se vám to uloží, protože je to do 4 let věku. Máte to na hardisku. Dnes nemusím moc přemýšlet, jestli si jít umýt ruce. Mám to jednoduchý v životě. No jo, ale když potom čtete písmo, kázání, duchovní literaturu, tak máte pocit, že pokání, to je takové to umytí rukou před jídlem. Pán Bůh říká, než ke mně přijdeš, koukej se fešáku dát do pořádku. Než jsem si přišel sednout, tak jsem si šel kravatu porovnat, podíval se, všechno v pořádku. Prostě než něco jdeš dělat, musíš se na to připravit. A my máme pocit z toho, že pokání, to je na naší straně. To je jakási příprava na setkání s Hospodinem. Ale Ježíš tomu dává trošku jiný rám. Říká, to je tak vážný proces, že když se mu v životě nebudete věnovat, čárka, zahynete. Dvakrát to zopakuje. To není něco, jestli to udělám nebo neudělám, tak maximálně mám špinavé ruce, co se stane. To je o životě a když to neudělám dobře, ztratím svůj život.
Pokud byste chtěli i nadále vnímat náboženský úkon, nebo pokání jako náboženský úkon, není s tím problém. Měl jsem úžasnou přednost několikrát se potkat s mladými lidmi, kteří byli na vozíčku. Měli každý jiný handicap, ale ne vždy jednoduchý. A tak jsme s nimi týden trávili na chatě a pro tyto lidi říct, běž si umýt před jídlem ruce, bylo možné, ale v čem byl problém? Jak si má jít umýt ruce, když nemůže chodit po svých nohou? Musíte vzít ten vozíček a dotlačit ho k tomu umyvadlu. To nebylo, jak když mi babička řekla, běž si umýt ruce. No tak jsem se sebral a šel jsem, maximálně jsem vzdoroval. A tento mladý člověk musel čekat na co? Na smilování. Až se někdo smiluje a dotlačí mu ten vozík k umyvadlu. Někteří z těch děcek měli druhý problém. No tak si umýt ty ruce. Ale jak si máte umýt ruce, se kterými nemůžete hýbat? Víte, na co museli čekat? Na smilování. Až jste mu tu ruku vzali a pod tím vodovodem umyli. Nemáte pocit, že k Pánu Bohu místo zdatných jedinců, kdy nám řekne, běž si umýt ruce, přicházíme spíš na vozíčku a že nám nezbývá, než často poprosit, Pane Bože, děkuju za dotlačení k umyvadlu a mohl bys mi ještě ty ruce umýt, či já je tam ani nedostanu. Umě vám Bůh ruce, když potřebujete? Bez problému. Co já jsem očekával od toho mého kamaráda na tom vozíčku nemohoucího? Omlouvám se za to slovo. Co jsem od něj očekával? No, že se mnou přesně tak nebude prát. Že si ty ruce nechá umýt. Víte, co ty děcka potom řekli, když jste jim ty ruce umýli a osušili? Mockrát děkuji. To je jediné, co Bůh chce. Vědomí, že pokání něco stojí. Protože pokání stálo okopávání vinaře. Když Ježíš uzdravil tu ženu, stálo to něco? No samozřejmě okamžitě měl problém s těmi svatými na mostě, co tam stáli. Hned měl problém. Něco to stálo. A přesto to udělá, říká, ta žena nebude čekat do neděle. Ona si to pokání zaslouží, tu změnu stavu teď. A tak jsme v závěru celého příběhu. Nechtěl jsem vás o ničem přesvědčit, nechtěl jsem vás vyrušit z jakékoliv vaší koncepce duchovního světa. To je váš život, vaše odpovědnost. Pouze jsem chtěl ukázat, že když jsem četl tyto texty po desítkách let znovu, z trošku jiného pohledu, tak se mi nějak tak zvláštně spojili. A říkám si, aha, pokání není něco levného, pokání není něco, co já udělám a pak, Pane Bože, dívej se, jak jsem dobrý. Pokání je zázrak. A dovolte mi na závěr ještě jeden příběh, kratičky k tomu, co tam ten Ježíš píše. Nebudete-li činit pokání, zahynete. Nám to připadá zvláštně divné. A přece vás, tak to na světě funguje. My jsme jednou dělali poměrně velkou síť v jedné nemocnici počítačovou a bylo potřeba propojit dva pavilony optickým kabelem. Já jsem si namaloval projekt, pak jsem tam chodil, říkal jsem, jak to realizovat. Jedna věc, co namalujete, a druhá věc, když máte metr a půl betonovou zeď, tak se vám to zrovna nechce vrtat. Nebo těm dělníkům chcete ulehčit práci. Tak jsem našel cestu bez vatrasu a jediné, co mi tam zavazelo, byl na zdi, to byl nově přestavěný koridor podzemní a jediné, co tam bylo na zdi pár starých kabelů a ten jeden mi tam opravdu zavazel. Ke všemu byl ustřižený, tak jsem říkal, to je velmi jednoduché. Ten kabel odstraním a kluci to tady vyvrtají, protáhnou optický kabel. Jak prosté. Když někde visí kabel, co je dobré udělat? Pokání. Skutečně, já to slovo myslím vážně. Prostě inteligentně zapojit svoji schopnost přemýšlet nad všemi riziky, co to má, a změnit stav. Ale když potkáte hlupáka, jako jsem já v životě,
tak on si myslí, že pokání není třeba. Pokání je úkon, to jednou za čas udělám a všechno je dobré. Jednou si udělám zkoušky, tam jde razítka, od té doby můžu pracovat tady v tomto oboru. A tak jsem si vzal hliníkové štafličky, protože ten kabel by ve výšce. Písmo svaté říká, běžme na výšiny k výšinám, tak jsem šel k výšinám. Uchopil jsem kabel do své pravé ruky, protože jsem pravák, a on nešel jednoduše sundat. Takže jsem ho chytil pevněji, tím se mi podařilo ty ustříhlé dráty si dostat na vlastní pokožku. A tím, jak jsem měl hezky spocenou ruku a přitlačil jsem, tak jsem porušil všechna adventistická tabu a začal jsem tančit na těch hliníkových štaflích. Nikdo mě neviděl, byl to tanec velmi zajímavý. Víte, co mě zachránilo? To, že ten kabel byl v výškách a že to ti dělníci dobře udělali, že ho tam dobře upevnili, takže když jsem z těch štaflí padal, tak jsem se současně pustil toho kabelu, který byl pod proudem. To nemuselo takto dobře skončit. Slovo pokání není proto, abychom nad ním, promiňte mi slovo, špekulovali, to taky říkala moje babička, ale abychom to respektovali. Abychom si uvědomili, že náš mistr a pán, jestli máme ten vláseček víry v to, že to je náš mistr a pán, stačí nám 50,001% našeho názoru na to, že to je šéf a že on má ve svých slovech pravdu, a jestliže dvakrát něco zopakuje, tak říká příteli pozor, není dobré se dotýkat drátu na zem spadlých a dokonce ani těch, co jsou ve výšce. Stačilo si to změřit, stačilo jít do rozvaděče, vypnout jistič, kabel odpojit. Nemusel jsem tu dnes být. Nevím, proč pán Bůh zvolil tu myšlenku, že mě můj anděl strážný zhodil ze žebříku, toť otázka. Ale můj mistr a pán má pravdu. Bez pokání zahynete. Mistr můj elektrikářský říká, vždycky si to ověř, co v životě děláš. Ježíš Kristus byl skvělým odborníkem na pokání. A tak říká, pokání není úkon, v sobotu v kostelíčku, ale to je podstata našeho života. To je neustálé hledání dobré cesty, hledání toho správného směru. Pokání je proces, který má smysl jenom, když ho děláte online. V autě nemůžete řídit 5 minut na začátku a 5 minut na konci. Ani v autě s autonomním řízením. Jinak máte problém. A pokání, nikdy jsem si to neuvědomil, je oběti. A to ten člověk pozná. Jestli máte kytku z pumpy, anebo přicházíte skutečně s pokorou a říkáte, chtěl bych se obětovat, protože jsem zhřešil. A pokání mění svět. Svět náš a svět našich bližních k lepšímu. Tak uzavřu textem, který už jsme četli. Ježíš pronesl větu. A tato žena, dcera Abrahamova, kterou držel Satan spoutanou po 18 let, neměla být vysvobozena z těchto pout v den sobotní. Těmito slovy byli všichni protivníci zahambeni, ale celý zástup se radoval nad podivuhodnými činy, které Ježíš vykonal. Přeji vám všem v tomto sále, i těm, kteří možná sledují na obrazovkách svých počítačů, abyste zažívali ve svém životě úžasnou milost Kristova pokání. Pokání online, kdy jste schopni rozjímat nad svým životem, nad tím, jak co nejlépe sloužit lidem, kteří jsou kolem nás. Přeji vám dobrý a krásný život v týdnu, který je před námi. Přeji vám zdraví od Hospodina, ať se vám daří co nejlépe. Amen.
Zpívejme společnou píseň číslo 12. Ty Bože náš. A následně se skloníme s bratrem Škrlou na modlitbě. Náš vzácný nebeský Otče,
My se skláníme před tebou díky oběti Pána Ježíše Krista a chceme ti za tvoje dílo, které pro nás děláš každý den, s úctou poděkovat. Chci také poděkovat za všechny ty lidi, které máš rád, kteří to nevzdávají, kteří spolupracují s tebou a tvoji myšlenku, tvoje evangelium zkouší šířit dál. Prosím tě o požehnání v tomto. Chci tě poprosit za lidi, kteří jsou nemocní, kteří jsou různě strápení, které postihla nějaká životní katastrofa nebo problém, aby si s nimi byl, co děláš stále a znovu, aby si dal také sílu nám, pokud můžeme jim pomoci. Buď si s námi se všemi v tom týdnu, který nás čeká, a ještě jednou ti za všechno děkujeme. Amen. Děkujeme bratru Škrlovi za kázání z Božího slova. Děkujeme taky našemu Hospodinu, že se zde můžeme svobodně scházet, můžeme zpívat a modlit se. Do následujících dní vám přeji Boží vedení na všech vašich cestách. Na úplný závěr zaspíváme píseň číslo 214. Kdo chceš za Kristem jít? A poté se trváme v tichých modlitbách.